vlastně téměř po měsíci hrál opět soutěžní zápas, tak jak se cítil? No, trošku unaveně, že jo, člověk bez toho zápasového tempa, tak musí trošku se zase nadechnout, ale aspoň už jsem jako zdravotně v pořádku, takže ta únava k tomu jakoby nějak patří ze začátku, ale to bude dobrý. Je to lepší provází teďka do té první ligy, než přímo naskočit do extraligy rovnou, kde by to třeba bylo i těžší ten rozjezd? No, myslím si, že bych to jako samozřejmě zvládnul i do té, že mi tam, ale myslím si, že spíš asi tam pro mě nemají prostor, tak mě spíš asi dávají tady rozehrát, jestli třeba nechytnu formu, no, nebo takhle. Jak to berete třeba jako to působení teď v Šumperku? No, říkám, tak jako moc jsem teď nehrál, tak prostě jsem rád, že si zahraju a dneska jsem měl dost místa tady jako. Takže mě to bavilo, no. Tak je to fajn prostě zase hrát nějakou důležitou roli v tom týmu a tak je to o ligu níž, ale je to hokej, no. Jak se vám jeví to třeba ta první liga oproti vlastně nejvyššímu levelu? No, byl to jako, je to rozdíl asi, no. Myslím si, že, nebo takhle, myslím si, že ta Třebíč hrála strašně defenzivně, strašně pasivně, takže to nebylo takový tempo, prostě, protože oni jak si drželi ten obranný val, tak moc jakoby nás nenapadali a to a nebylo to tak jakoby rychlý a urputný, no. Že spíš se vyčkávalo, takže v tom tempu trošku jako rozdíl byl, nebo určitě byl rozdíl znatelný proti extralize. Jedna rarita, Šumperk neměl ani jednoho vyloučeného hráče, zažil si jako hráč vůbec nějaké takové utkání, pokud nepočítáme třeba nějaké exibice, kde třeba se vůbec nevyloučuje. No, my jsme to jako říkali si, že těch faulů, že bychom se chtěli vyvarovat, ale často se to nestává, že ani jedna přesilovka, no určitě jsem to zažil, jako no. Není to moc častý, no. Jsi potom vlastně jel i nájezd, tak vybral tě trenér, nebo jsi se sám přihlásil, že pojedeš? Jo, tak trenér se mě ptal, jestli jak se cítím, tak já jsem říkal, že určitě jako se cítím dobře, tak myslím, že jsem to provedl, jak jsem chtěl, ale trefil jsem ho do hokejky, no, že myslím, že tam místo šlo. Šlo to trefit líp, no. Šumperk je vlastně farmou Pardubic. Bavíte se třeba s hráčima o tom, že jako kdo sem jede a takhle, jako bavíte se o tom, jak to... Ještě jedno. Jakože Šumperk je vlastně farmou Pardubic. Uh-huh. A ty hráči sem vlastně musí jezdit, když to řeknu takhle, vlastně do toho to přidělili. Bavíte se třeba o tom v šatně? No tak jasně, tak tam prostě... Nějaký hráči jsou sem daný, že jo, nějaký na furt, nějaký, že dojíždějí na zápasy, no, tak to určuje trenér, že jo, tady nějaká ta spolupráce vznikla. Já si myslím, že to je dobrý, že by to takhle mělo fungovat, že jo, že každý ten extraligový tým by měl nějakou takovou spojku, kam může, aby ten kádr byl širší, protože přijdou zranění, že jo. Myslím, jakoby v tom extraligovém týmu, tak potom může doplnit, že jo, když těch hráčů má víc a zároveň pro ty hráče, než aby jakoby tam jenom trénovali, tak potřebují takhle hrát a když zároveň si myslím, že to je i pro ty prvoligové týmy dobrý, že jim to ulehčí jakoby nějakého rozpočtu, že jo, že ty kluci prostě jsou určitě asi podle mě nějak placený, jako myslel jsem jakoby z toho extraligového týmu, že jo, a jenom výjíždějí jakoby pomáhat, že jo, takže to určitě pomůže tomu prvoligovým, takže to je jako pro oba plus a asi by to takhle fungovat mělo, nebo jako myslím, že to takhle funguje běžně i zahraničí a tady se taky začíná jakoby nějak objevovat, no, nebo už další dobu. No. Není to třeba pro toho hráče takový jako pak, že svým způsobem jako tady byla spolupráce s Třincem a ty hráči to brali jako trest, jo, že se musí ujet. A vlastně... to už je osobní na každý, prostě to je, každý hráč si v tom musí najít to svoje, no, tak jako jestli to někdo bere jako trest, tak to tak může cítit, ale... Tak by to by nemělo, že jo, tak když by byl lepší, tak ho sem posílat nebudou, že jo, to je každýho věc. Já taky, kdybych asi měl lepší sportovní formu, tak mě sem Pardubice posílat nebudou, že jo. Prostě to tak cítí, že to potřebuju tu formu tady získat, nebo potřebuju jakoby se rozehrát, tak já to musím přijmout a pro mě to je jedině dobře, že ta možnost je, než kdybych byl na tribuně, že jo, tak tam člověk, Tam jenom prostě ztrácí člověk, no. Jaké jsou vaše první dojmy vlastně tady ze zázemí v Šumperku, v prostředí, z atmosféry během prvního utkání, který jste odehrál za Šumperk? Jo, tak já jsem jako v první lize už hrál, tam je to trošku, to je trošku jiný, že jo, než ty extralize. Je to takový domáštější, že jo, ta kabina a to, všechno prostě,
Já jsem to zažil už, že jo, v Hradci, v Berouně, co jsem jezdil v Jihlavě, nebo v Jihlavě tam to bylo trošku takový, ještě ty zrovna šli z extraligy, tam to ještě bylo takový zajetý, jako extraligovější, ale jako znám to, no, je to takový, ty Pardubice jsou takový větší kolos, že jo, prostě je takový, ty zázemí je samozřejmě všechno jakoby takový větší, no, tak tady to je takový domáštější, vždycky říkám, no, ale jako samozřejmě, že to je fajn, že člověk potom sedí v té menší kabině a to je, mají si ty kluci blíž k sobě a je to takový víc jako příjemnější asi možná, no, v nějakých ohledech, jo. Díky moc, přejeme, co daří. Taky díky.